Stůjte. Setrvejte na místě. A proč to děláte? Já nevím. Stoupněte si k té stěně. Tady ta jedna spěra je vypadnutá. A když se podíváš, tak tady je jenom část toho. No. Oni prostě, že něco mám kopnout, tak jsem to kopnul. Já víte o tom, že teďka to tam mohlo způsobit nějakou hodně nákladnou škodu. Já vím. Kolik vám je let? 16. Pojďte ještě. Vzniklo tady podezření. Z toho důvodu vy se trváte na místě a k tomu vás jménem zákona vyzývám. Pokud neuposlechnete výzvy, budou vůči vám zakročeno i za použití donucovacích prostředků.